můj coming out začal poměrně hodně brzo, teda pozdě, teď už je brzo, ráno, poměrně pozdě, protože vlastně přišel kolem nějakého 28. roku mýho života, což je vlastně před 2 rokama, a přišel hodně zajímavě, i když si myslím, že to bylo spíš jenom jako takový logický vyvrcholení celého mýho života, kdy si říkáte, že jste takový a jako hloubě, když trošičku tušíte, že to tak není, že máte určitý chutě, určitý nálady a vidíte, že ten váš život asi jako nejde tím správným směrem a jste toho trošku jako takový jako deprimovaný. Ale přišel teda zhruba před 2 rokama. Shodou okolností jsem měl teda holku, asi nějakou druhou třetí. Žili jsme spolu zhruba kolem nějakých 3,5 roku. A byl to krásný vztah, teda musím uznat se vším všudy, takže ne, že by tam něco chybělo, to ne, bylo to se vším všudy. A celou dobu jsem přemýšlel, jaký to řeknu, protože jenom přece, když se s někým máte fakt jako rád, a tak nechcete mu najednou říct, hele, sorry, že jsem spolu 3,5 roku a hele, jsem na kluky, jako zítra se odstěhuju, prostě já jdu někam jinam, tak se to prostě nedělá, protože toho člověka si jako vážíte. Navíc je to velice dobrá osoba. Takže jsem celou dobu přemýšlel, jak to udělám, což jako nebylo zrovna lehký. Každopádně to přišlo jako celkem samo. Protože s touhle osobou jsme si sedli někam jakoby na čaj, jsme obvykle chodili. A já říkám celou dobu, tak jako musím něco udělat, no, musím to říct, jako už to dál nejde jakoby skrývat, nemá co někoho tahat jako za nos, celou dobu si nalhávat, jakože to třeba tak nebude, když se vám ty kluci fakt jako líbí. Akorát, že mi trošku předběhla, protože mi moje 3,5 leta vlastně životní největší zkušenost jako s holkama, partnerka, říkala, že má asi hodně podobný chuti jako já, takže je na holky, což bylo docela zajímavý, tak jsme si oba oddechli, že jsme jakoby ten coming out vůči sobě jakoby prožili velice jednoduše, takže jsme si jako pogratulovali, že jsme přišli na temnou stranu a že tady jako budeme hledat jako v jiných vodách. No a druhá část coming outu přišla vlastně s rodinou, která tohleto vůbec netušila, nebo já, aspoň já jsem si myslel, že to netuší. Tak jsem sezval všechnu rodinu, byla tam moje máma, můj nevlastní otec a obě dvě sestry, poslal jsem jim takovou krásnou večeři, s tím, že musím říct něco velice důležitýho, tak nikdo netušil, co se děje. Všichni přišli, tak jsme se krásně najedli. No a samozřejmě nastala chvíle, jako jak to říct rodině, jak oznámit vlastně, že člověk je trošku jinačí, než oni možná myslej. Samozřejmě člověk nikdy neví, jak na to zareaguje i vaše máma, i váš táta a tak dále. Tak jsem chodil hodně dlouho okolo horký kaše a nakonec jsem teda všechno řekl. Načež nastala taková chvilka trapného ticha trvající zhruba 10 sekund. A moje máma tenkrát první větu, kterou někdo vůbec řekl v té skupině, tak moje máma řekla, že si to vždycky myslela. Což je docela zajímavý, já si myslím, že to je proto, že našla v našem společném rodinném počítači zhruba těch 50 giga pánského porna. Ale možná je to taky tím, že jenom přece na člověku je to trošku poznat, že se chová trochu jinak. I když chodí s holkama, chová se to prostě trošku jinak. Takže co se týče coming outu vlastně s rodinou, ten byl jako výborný, to si myslím, že všichni vzali úplně naprosto lehce, takže já s tím mám výborné zkušenosti. Je fakt, že jde to trošku malinko vázlo, to jsem se bál i já hodně. Babička ta byla taky v pohodě, ta si z toho dělala pořád celou dobu srandu, takže to jako, to jsme to vzali tak jako zlehka. A jak to myslíš, že se z toho dělala srandu? Jakým způsobem nebo co říkala? No jako furt říkala nějaký historky o tom, koho má za kamaráda, jakoby kdo je teplej a tak dále, mm-hmm. Takže ta věděla, že nic nekončí. Že, taková trochu Květa Fialová. No hodně. Mám výbornou babičku. A Samerina výborná. A takže tato vzala fantasticky. Je fakt, že jedinýho, koho jsem se bál jako hodně, tak to byl táta. Asi každý se nejvíc bojí jakoby otce, jak mu to řekne. A to jsem, myslím, zhruba takový měsíc. Opravdu nevěděl, co s tím budu dělat, ale člověk prostě musí. A táta nebyl na té večeři? Ne, to byl nevlastní otec. Mhm, okej. A to jsem hodně dlouho chodil okolo horký kaše, každopádně mi došlo, že prostě takhle žít nechci, že nechci prostě mu lhát, říkat mu jako jo, holky dobrý a tak dále, když jsou to vlastně kluci, s těma je to taky dobrý. A potom jsem přemýšlel hodně dlouho, ale nakonec přišel večer a jsem mu to musel říct.
je fakt, že tam na něm se nejvíc podepsalo to, že si myslel, že se všechno mění. Za první chtěl jakoby nějaký dítě do rodiny, nějaký malý, myslel si, že já budu mít dítě právě z Lucy, která se taky vyautovala, že je na holky, takže tam jako to padalo. A myslel jsem právě, že se všechno mění, že člověk najednou bude úplně jiný, že když mě znali, jak se chovám určitým stylem, najednou budu úplně totální jiný, většinou mají takový ty předsudky, takový já nevím, vrtule a tak dále. A myslím si, že to jako, že se s tím musel trošku zžít. Každopádně mu do hodně krátké doby došlo, že se nic neděje a že člověk je úplně stejný. Jak dlouho mu to asi tak trvalo? Podle mě tak měsíc, dva. Mm-hmm. Jo, myslím si, že jsme si o tom párkrát ještě popovídali. Myslím, že on si hodně v sobě jakoby přebral, jestli se pro ně něco mění, ale rozhodně to pro ně nebyla tragédie, protože poznal, že prostě ty lidi jsou stejný. Je to úplně jedno, jestli jste na holky nebo na kluky. Myslím si, že vzhledem k tomu, že zhruba nějakých 28 let jsem žil s holkama a teď bych rád žil několik desítek let zase s klukama, tak to můžu hodně posoudit a člověk je prostě úplně ten samej. A jak dlouho zpátky to tak asi bylo? Co jste říkal tátovi? Zpátky? To bylo zhruba před těma dvouma rokama. Mm-hmm. Že v rámci jednoho měsíce až dvou jsem se vlastně vyautoval úplně všude. Tak to je dobrý. A co třeba v práci? No, já si myslím, že práce a osobní život jako nemusí být jako v takové těsné jakoby závislosti na sobě. Každopádně myslím si, že pro to, aby člověk mohl pracovat tak, jak chce, tak musí v té práci cítit určitou svobodu. A svoboda není to, když někam půjde na rande s klukem, tak bude tajit a bude furt říkat, že jde na rande s holkou, nebo furt bude říkat, že chodí, bydlí s holkou, když to tak prostě není. A v práci si myslím, že velkou zásluhu na to měla moje dobrá kamarádka, která vlastně se ovšem taky velice záhy dozvěděla, protože jsem jí věřil. Potom shodou okolností se to rychle rozšířilo na celou firmu a myslím si, že tam to vzali všichni úplně super. Hlavně pracuji ve firmě, kde je velká převaha holek a jak moje holky zjistí, že mají teplýho kamaráda, tak si myslím, že jsou velice rádi.